Funguje to? Funguje? Asi jo. Pokus číslo 53. Klapka! Ahoj všichni, byli bychom rádi, kdybyste se přidali do našeho basketbalového týmu, to je Slovan Litoměřice. Basketbal se vám určitě bude líbit, je to moc fajn hra. Zažijete zde spoustu zábavy, Najdete si spoustu přátel a bude to fajn. A nové zážitky. A stop!